Open Gangnam Style. Takže nazdar lidi, vítá vás Lejky, ale tentokrát jsem tu u Minecraftu, u normálního, ale není to normální, je to mod hardcore, nebo prostě hardcore. Doufám, že u této série vydržím aspoň 5 dílů, a ne 1 nebo 2, takže doufám, že tady teda tak těch víc dílů vydržím a že nezhebnu. Už hardcore jsem tady 2krát hrál v životě. A vždycky jsem tak po 3 nocích zhebl. Takže tentokrát bych to chtěl, sakra, jsem za půl hodinky nebo tak, tentokrát bych to chtěl vydržet trošku díl. Bude to těžký. Počkat. Jo, takhle. A to. Tak se teda založíme. Seed a seed vám dám do popisku videa, takže trošku se to zase laguje, takže to nevadí, ale vrhneme se na to, jsem tak natěšený, jo, chuť. Legendary jsem teďka, ovečky a slepičky na jedlo. Jak jistě vidíte, tak tady jde hrát jenom na nějaký mod, jak se tady, na co se tady hraje, nevím na co, ale je tady, nehraje se tady na sakra, tu zdrháte blbky, nebo, ale jsou to blbky, když se tu zdrháte, no ty zhebneš, a zhebni, tam zdráš, nezdrhej, tak, jsme si najít nějaký jídlo, počkej, ty blbá lepice, hnusná, smrdíš, ale já chci od tebe jídlo, no konečně. Na 3 hity složím slepicu, tyjo, já jsem lamer. No to nevadí, tak teď musíme ještě složit ovce. Ty jsou trošku problematičtější, nejsou. Ty jsou větší, takže se lehčejíc do nich trefujeme. Tak, zabijeme si ovečky na postel. A budeme bydlet asi z začátku, si postavíme nějaký domeček, jenom tady tak na začátku. Jako v podzemí. A stůj ovce blbá. No, byla 2 vlny, je to 3, nelaguj. Ještě se to pořád laguje, ještě jsem si tu grafickou kartu pořád novou nekoupil, ale to nevadí. No, tak, skvělé. Takže, dřevo, tak, crafting table, takže se teď uděláme cestičku. Nějaký schodky začáteční, jdete do podzemí, tak, kop, je to OK, tak, tady bude nějaký začátečnický baráček, jako, tady budeme mít nějaký těžírny, možná to tady budeme, nějak to tady rozrosteme, ale zatím jenom takový začátek na přežití. Bych to tak udělal. Takhle. Sem si vidíme crafting. Ještě si rozděláme dřeva. Takhle. Stejky ještě musíme jedno na kompáž. Natěžíme si pár koblů, jako vidím na začátky. To jsou takové začátky vždycky. To uhlí tady stěžíme, tak. Tohle tady to bylo o něco nižší. Já to se nestěžím ten kobl. Asi tady přes noc tady potom můžu těžit, ale jídlo potřebujeme. Kobl si můžu natěžit přes celou noc, potřebuji jídlo. Meč. Dáme si meč. A musíme jít zabít ty krávy. Kobl budu těžit přes noc a od toho budu možná trochu pecat. Takže kravičky, potřebuji vás na jídlo, pardon, že vás zabijím, ale potřebuji vás. Slepice, tebe cením na hit. Ráno. Kravičko, pardon kravičky, ale já to musím dělat. Tak. Hop. Další kravičky. A pumpkiny, máme pumpkiny, dobře. Se těším na 1/4, když tam budu z nich moc dělat koláče. Bude skvělý.
Hop, trošku lagy. Zase. Bude to, mám skvělý, protože v jednom svým světě, který hraju, Survival, tak v tom mám asi 12 taků pumpkin, takže bude skvělý, až si z nich budu moct udělat koláče, nebudu mít problémy s jídlem. Kolik máme to jídla? No, moc ne, ale jo, jde to 9, když si ho vypečem. Bude moc skvělý. Ještě nějaké krávy a ovce, to musíme, aby jsme měli postel. No, postel máme celkem k ničemu. Postel máme k ničemu. No, není na přetkání, no co to je dobrý. To je stejně, když jednou hebnem, tak... Škoda, že toto není Survival. No to nevadí. Kdyby jsem ho tak dobře měl začatý, jsem tady měl jídlo, ale je to hardcore. Hardcore mod, takže když zhebnu, tak to budu hodně litovat, protože hlavně nechci, buď abych zhebl, no já zhebnu brzo, jak přijde na příšery, tak to já budu mrtvý. A hlavně čuníku. No, čuníku, jde mi maso hlavně. Potřebuji aulak. Potřebuji hodně masa. Jen trošku to laguje, když tak... No, přestaň lagovat. To vadí, jak laguje s tím frapsem strašně. A tref se. Stůj, to vepři. Masa máme celkem dost už. To nevadí, ještě tady polovím ty 4 krávy. A můžeme jít zpátky do baráčku a přes noc, ale jak nastane noc, tak prostě si budeme těžit koble. Vypečeme si tady to maso. Jo, v hardcoreu se na jídlo umírá, že? Lak. Lag. Au, nalaguj. Ukaž mapa. Ukažte mapu. Mapa. Mapa. Au, to jsem udělal. Čekajte, jenom se odhlásíme. Vidíte? Tak. Načil jsem, trošku to přestalo. Hop. Další, hop. Stůj, neběhej. Jo, tak to máme hodně masa, kurně 23 masa, tak to je dobrý. Ale už jdeme každopádně zpátky k poslední kráva a jdeme. Poprvé nám to maso dochází. Teda jako hlad, nám jde hodně. Tak teď jsme byli jako. Přes ten kopec jsme šli, že? Máme 3 vlny? Jo, máme 4 vlny. To nevadí. Když budeme už u toho když budeme nějakého toho designu, tak budeme to je masa, to tady nechci nechávat před noc, to mě uteče, ne? No neuteče, ale to nevadí. Musím si už něco najést, už tomu asi dochází, ale budu mít takovou pírka na šípy. A já už začínám mě do poslední 2 masa, to je špatně. Takže já si teď dám tady tohle. Mám nějaký, aby mě trošku vydrželo. Kde mám tu díru? Trává jenom 1. Tak. To zatím bude stačit, já musím si najít svou díru. Tady jsme někde byli, jo, tady. Tak to je rovnou označení na minimapě, aby jsme se nestratili. Třeba tady. C. Nějaká pěkná barvička. Tak. Náš domicík. Jdeme. Zabarikádujeme to tady. Hlína. Torče nemáme. Máme. Hop. Torčky. No, prosím se, teď toho hodně laguje. Takže se zase odhlásíme. Pardon. To laguje, to je strašný. Teď se mluvím možná trošku potěšit, takže se nezlobte v případě. Takhle, tady něco ještě střežíme. Do peci musíme vyrobit, jenže nemáme kobl.
Myslím, že těžko bylo, bychom si mohli vypéct to maso, protože to bude dobrý. Tyjo, daří se mě. Teďka, když jsem hrál jeden hardcore, tak jsem hned první moc hebl, protože jsem nevyšel s masem. Takže první den jsem hned hebl, takže teďka už jako žiju. Potom v jednom jsem měl sice železné věci a potom jsem hebl, tak nice. Si dáme semka, uhlí si tam hodíme a jdeme píkat maso. Tak. A jdeme těžit kobru. Do žádné jeskyně zatím nechci, jenom si tady chci natočit nějaký ten kobr, aby jsme, jak dlouho stačíme. 5, takových 10 minut, to ještě bude ještě další takový, dneska bude 20-minutový díl asi, chtěl bych 20-minutový, ale není to jistě. Tak, to budeme takový jako vždycky začátky. Tak, to tady budeme mít kolik je to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, jo, akorát. Tady necháme. Tam bude něco. Dělám, to bylo stejný. A teď, takže si vytěžíme to uhlí. Teda tu hlínu. A to uhlí taky, no. Tak. Mám trochu ještě chrapím. Tak, dělej. Pojď. Jinak bych chtěl oznámit, že teď nebudou videa, protože jedu pryč, jedu do Rakouska na hory. Takže že nebudou videa, takže teďka chvilku nebudu, teďka jsem si pár přetočil, tak to teďka všechno rychle vydám, aby jsem už potom tam neměl nic. No možná natočím tam nějaký, ale to nevím jestli, to by byla malá šance, to nevadí. Tak, máme celkem dost koblů. No, každý moc jako není. Tak tam vypíkám, jak se nám vypíká masíčko, 13 krása. Ještě tam hodíme 2. Tak, jsme si jít z Česku. Tak. Někdy mi tady, jsem si shodil torčku. Tak, ježiši. Vidět bude trošku nadizajnovaný. Já vím, já design to nejde k sobě, takže alespoň si budeme muset udělat. Zase se odlehneme. Proč to laguje? Jo, svět se jmenuje Like Boss, jak jste mohli přečíst. Tak, teraz tentokrát pusujeme kameny. Tak, potom musíme jít ještě natočit dřevo. Dělám se takým koupem na dřevo. Tak, tady ještě stěžím trochu toho kobru. Hop. Tohle. To fajný. Stabilní. Tak. Dobré, OK. To ještě o jednu prolomíme. Máme toho koblu hodně. Tady budeme takhle dělat velký doly. Zase tady budeme těžit. Pokud vůbec jako chvíli přežijeme, jo. Nečekám, že čekám tak 5, 3, 4 díly a tady plánuju velký plány a přitom je první díl a hardcore jedno umřu, omylem spadnu do lávy a je po mně, že jo, takže jako tady v hardcoreu survival by to bylo skvělý, kdybychom toto měli, jenže survival bude točit domino, co byste vyžádala, tak musím jít.
Tady to prohloubíme a bude to jako hezčí. Tak. A musíme, když půjdeme potom až, pokud vůbec půjdeme dolů, tak aby to tady bylo, my jsme tady měli velkou šanci na diamanty, že najdeme. Se natěžíme aspoň ten kobl, takže celkem dobrý. Kdybych s tou sérií hardcore skončil, jako kdybych umřel, tak bych začal na asi. A kdyby jsem umřel už v té druhé, tak bych se na to vykašlal. Kolik se nám vypeklo toho masa, pěkně, ještě tam hodíme tohle. Máme všechno, krása. Ještě si dáme teda tu, uděláme si cestu, jsme si tam mohli vložit věci. Tak. Kam si dáme? Jácka. No, celkem dobrý. To je první díl. Adventure mluvím potichu, musím mluvit trošku nahlas. Saplingy, masičko, kůže. Tohle už máme celkem z koblu. Tohle. Masičko, krásné. Masičko. Zase se odlagneme, pardon. Pořád jsem varezák, ale za chvíli už fakt nebudu už. Těším, si koupím Minecraft. Tak. Dejme si teda. Ať už je ráno, nebo tak. Dáme si to tam. Tak. Tady se došlo uhlí, ještě tam hodíme jedno. Dáme tam dvě. A ještě tam potom dáme si tady ty pořádka. Jestli nám peče. Hop, ještě jedno. Tak. Pojď. Takže zatím máme jídlo dostatek teda. Tak teď budou suroviny. Hlavní účelem této gardy. Tak zase ještě dáme jedno patron. Protože je ráno, je noc a co bychom zatím dělali. Takže přečkali, vyspali se možná, no. To je nápad, ale co už, jako už tady těžíme, třeba si netěžím nějaký kobl. Tady když tak potom budu mít nějaký bedinky, ale potom budu něco nahoře, teda pěkně monster. Když se podáte na tu minimapku, tak to tam teda pěkně zaváhá monstrama. Koptáček, tady si skupujeme. Máme to ještě takhle. Ne, to jsem nechtěl. Tak, tady to musíme teda ještě prohloubit. No, koblu máme teda už dostatek. Zatím. Ještě budeme muset to dělat. Navíc koblu je vždycky hodně, když v Survivalem hraje, tak určitě znáte, že v koblu je vždycky hodně, takže to, a ten si můžete kdykoliv natěžit, ale tak jako to často jich zase tady nebude, tak myslím, nebude. Ale nechci zbytečně proto, protože moje díly Legendary jsou úplně uspokojivě nudné. Já to vím, protože mě to moc nebaví. Jako baví hodně, ale no, co si budeme nalhávat. Zatím mě to teda nebaví, co se odlegnem. No, baví. Ty chvíli možná baví u vás, ale je to takový, no to je, nebudem si nic. Čtvrtý level máme, kde jsme to vzali, sakra. Já mi si teda postel. Jednu bílou si necháme, nechci utrácet tady tu bílou, když tady mám takový 3 hnusný, ale to je hezký. Ještě tohle. To mám ještě dřevo. Tohle, tak raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 3, 2, 3, raz, 3, raz, 3. Raz, 2, 3. Dáme si tady takhle postýlku. A půjdeme se vyspat, tady všechno světlo, a ještě si do ruky vezmeme meč. A stejně, když umřeme, tak... je zrovna ráno. Takže já si tady... A monstry tam jsou všechny ještě.
To je špatný. To nevadí, každopádně si teď musíme stejně vyrobit sekerku. 2 akorát nám to vyjde. Jídlo máme, kousy tady necháme. Tak, sekerku si vyrobíme. 1, 2, 3 a půjdeme s tím teď nějaké to dřevo. Každý originální začátek. To už myslím, že točíme. Takových 14 minut, jo. Hlavně se přetěžení stromu, když tak to zabijeme ještě nějaká ty kuřata. A už je tady pár monster a já nemůžu to odejít, to budou klípřinou pavouci. No, už jdou pryč, ale to mě vadí. 2, 3, 2, 3, 2, 3. Hop. Tady budeme mít taky protěžené. A 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Tak už tam jsou tam pořád, sakra. Budeme muset vyvrátit. Tak když hebneme, tak hebneme a hardcore bude konec a to máme zrovna tak dobře rozehráte. Kde jsou ty blbci? Pavouk? Creeper? Jo, jeden, neumím to s creeperma. Druhý. Pomoc! Já nechci umřít. Ať despawnou. Ne, já nechci umřít. Radu za mnou. Chci. Ale hlavně nechci teda umřít, jako. Musím se. Jdem do nich. Vy mi okolkujete můj domeček, kde je ten druhý? Kam šel ten druhý? Jste jenom 3, do pomoci jeden creeper, tak to zabiju. Tak pojď si. Ne! Au! Aspoň mám mínu. Já říkám, že to je creeper má mínu, ale to nevadí. Takže paní, teď si můžu natěžit ty stromy konečně. Když jsem creeper teda nedokázal porazit. Dáme lůzy. Ano, jsem loser, nedokážu porazit ten creeper, sakra. Já říkám, že jsem s creeperem neumím, s creeperem jsem to nikdy neuměl, že mě vždycky buchnou, to mi vadí. Tak, spadni, spláň s ohněm. Takže si natěžíme dřevo, co jsme neudělali na začátku jsme si záněli masem, ale to bylo důležitější podle mě, než nějaký blbý, pitomý dřevo, který si můžu natěžit každý den. Maso tady všude není, to si to buď jedině potom z příšer, kdyby tady nebyly ty krávy z příšer, anebo bez příšer by jsem byl mrtvej. To než by byla noc, by jsem nebyl. Protože tady, jak jsem teď těžil, jsem nepřežil normálně. Tady jsem měl poslední 2 masa, takže by mě nevydržel teď, takže by jsem zemřel, takže jsem to udělal šikovně. Kaně já. No takže každopádně už za chvilku budeme končit. Už to bude, se blížíme k 20 minutám. Hranici 20 minut, to je hranice, které každý let's player končí. Už to budeme na 20 minutách vždycky, když říkají. Já budu stejný, protože hardcore nebudu zbytečně protahovat. Tady každou chvíli můžeme umřít a to já nechci, že to aby to bylo na co nejvíc dílů. Takže se blížíme k magické hranici 20 minut, co jsem říkal, už jsem jak víte říkal. Takže si stěžíme ten krásný bílý stromeček, na který nedošáhneme. No nevadí, teď už jo. Tak, krásně, zabijeme si kravky. Kravky, to je divný název pro kravičky hodného původu. Máme 5. level skoro. Zabiju, já budu mít 5. level, říkám. Jo, a praskovný meč. Takže zabiju krompáčem slepice. Ne, neutíkej mi. Když mám lagy, tak mě neutíkej. Teď. Jo, mrtvá. Jdeme si do domešku. Do domečku. Uložíme si věci, ale jo, mám 33 dřeva, tak to je krásný.
a zabarikádujeme se. Já si možná off-screen vyrobím nějaký nový armor a mohli bychom si tady začít trošku budovat ten baráček, trošku. A co je? Co bylo? Co se stalo? Fuj, nos. Fuj. To dám kobl. Se mi tam vůbec nelíbí. Ta hlína. Tak, a teď. Jak krásně praskl. Přesně na to. No, nebudu to protahovat, aby to zbytečně bylo dlouhý a nerendrovalo se tak dlouho. Takže si tam máš nějaké věcičky. Tak, tu sekerku si vezmeme. Dáme vypalovat ještě to maso. Máme 3 koulů, mohli bychom si potom utlačit, že je nemáme. Tak, mohl by vydržet. Jo, on vydrží ještě na ten jeden. Takže, jako vždycky budu říkat. Doufám, že se vám teď líbil, tato série mě teda baví, celkem hodně. Takže možná tady ještě něco off-screen si tady potěžím a doufám teda, že se vám to líbí a tak dále, jak myslím. Lajkujte, odbírejte a to jdu. Takže čau.